Může bych asi měl být slušný, ale jsem nasraný z toho, co jsme tady předvedli, nesebevědomý, zbabělý výkon. Na něco se připravujeme, říkáme si, že to je pro nás důležitý zápas nejenom v poháru, ale pro to, jak se prezentujeme v této sezóně a opět zápas venku a neuvěřitelný. Prostě na balónu bojíme se hrát, jen co nejrychleji se toho zbavit. Prostě my víme, že takhle hrát nelze. Jo, samozřejmě branková situace soupeře, to je jak s tím výkonem. Prostě říkáme si, že hráč má na 30 metrech odbranu, balon pod kontrolou, nebudeme mu ho brát. Bůh, faul, neuhlídaná standardní situace, 1-0. Ani tato situace nás neprobudila z té letargie, v které jsme celý zápas byli. Samozřejmě jediný štěstí pro nás, že jsme dneska soupeře krom jedné situace chramosty nepustili do žádných vyložených šancí a celkem obstojně jsme zvládli ten závěrečný tlak s těma standardkama, takže to je asi jediný plus tohoto zápasu, ale znovu opakuju, prostě takhle tragický výkon jsem zklamaný. Jak jsem říkal na začátku, my jsme v situaci, kdy pro nás je důležitý každý nadcházející zápas. Jo? Takže já samozřejmě jsem zaregistroval, že včera postoupila Sparta, ale pro nás byl důležitý tenhle ten zápas, aby jsme ho prostě zvládli herně, sebevědomě, na co jsme se celý ty tři dny připravovali, samozřejmě i před tím zápasem. Věděli jsme o kvalitních stránkách Mladé Boleslavy, to se nám povedlo eliminovat, jo, ale prostě my, když jsme získali balon, tak tam byla největší tragédie, tam jsme hráli špatně, tam jsme hráli ustrašeně, jo, takže mě v tuhle tu chvíli zajímá Slavia Praha. To moc říkat nechci, v podstatě vypadli jsme, jo, ten první počas v Jablonci jsme nezvládli, dokrát jsme vyhráli, ale bohužel jenom po branku. V zápasu dostali šanci, jo. Většina těch kluků, co v těch ligových zápasech to moc neodehráli, chtěli jsme vidět, jak obstojí v této konfrontaci, tak si myslím, že je to celkem zvládli, samozřejmě tak někdy v některých těch situacích ta nováčkovská daň sice jenom se ukáže, ale jako myslím si, že ukázali, že jsou příslibem pro Boleslav. No, myslím si, že jsme měli hru pod kontrolou, že jsme měli převahu, byly tam i nebezpečné situace. Obrovská šance na konci prvního poločasu chramostou, kdy to bylo jenom o tom, jestli trefí bránu, bohužel se nestalo. A druhý poločas taky, pak v tom závěru, tak tam byly závary, zblokované střely, ale bohužel druhou bránu se nastřelili.